I za to má jí tam ty starý lidé, kdyby odešli. Jak se jmenuje tvá mamka? Deka. Víš, má to je Kája. Má ho tam. Nefodil chudáka. Musím zdokumentovat. Hele, říkal jste, že jaký... Já chci vědět tu majka, jak bude pada. Šlapu na nohu. A teď žval kanál. Točí bude hospodat. Hele, zřežil. Jak to bude na dlouho. Už pojď na tebe držet, by to bylo. No, vidíte jo. Asi hádej, na co se těší. Jo.
se budou hodinu